Republikánská strana, tedy Sdružení pro republiku, Republikánská strana Československa, od začátku požadovala zachování a podporu našeho zemědělství, které zajišťovalo naprostou potravinovou soběstačnost. A ještě jsme mohli vyvážet. Před vstupem do Evropské unie jsme jasně varovali, co v zemědělství nastane. Lidé si však volili do vedení státu ty, kdo zemědělství soustavně ničili. Vybíjela se stáda, likvidovali cukrovary, místo obilí a cukrovky se ničí půda řepkou olejnou v zájmu zvýšení výdělků oligarchů. Potravinová soběstačnost je strategicky důležitá pro přežití národa. Nákup elektroniky nebo auta můžeme odložit, ale jíst a jíst kvalitní potraviny musíme každý den a zvláště je musí jíst děti. Takže naše budoucnost spočívá v tom, abychom obnovili potravinovou soběstačnost a potrestali všechny ty, kdo naši potravinovou soběstačnost zničili.